Zdravím všechny faninky a fanoušky dobrého fotbalu. Dnes se vám představí to nejlepší a nejdražší, co je v současné době ve fotbalovém světě k vidění a taky ke slyšení. Počasí je skvělé, tribuny nacpané, prostě ideální fotbalový stav. Tlaně se potí, nohy se začínají třást, hrdlo vysychá, napětí se stupňuje a krevní tlak letí nahoru závratnou rychlostí. Pokud by vám děj nebo osoby tohoto utkání něco nebo někoho připomínali, tak to už, jak říká doktor Cipro, není náhoda. Na zádech připadám si podivně, pouzu si teď chvíli dám, pak si klidně dokážu, že na první ligu mám. Hattrick dneska dám, celou tě prosmouvám, vždyť jsem kanonýr, ještě plnej sil. Hattrick dneska dám, celou tě prosmouvám, vždyť jsem kanonýr. Yes!
let's not think about tomorrow. Take my hand tonight, we can find some place to go. 'Cause I'm high.